Krásný den. Mám pro vás tajemství. Když něco chceme změnit, tak musíme něco změnit. <laughs> to jste nečekali, co? <laughs> Ale je úplně překvapující, jak vlastně samozřejmá věc to je a přitom ji nenásledujeme. A já jsem to právě objevil u sebe. Já jsem v sobě objevil takovou občas rezistenci k tomu něco udělat jiným způsobem, než jsem zvyklý doteď. Třeba zjistím, že mi doma, nevím, necítím se doma prostě teď úplně dobře a cítím, že chci chodit víc v přírodě. A, ale mám takovou tendenci, ne, tyhle, já to chci překonat, já chci, aby mi prostě tady doma bylo dobře, protože na to jsem zvyklý, že tady můžu být a je mi tady dobře a teď to tak není, tak to překonám přece. Ale co když to je o tom, že půjdu ven, prostě, nebo začnu se častěji procházet venkem, díky tomu mi bude líp a díky tomu mi pak bude líp i doma. A nebo je nějaká situace, ve které se zachovám nějakým způsobem, kterým nechci. A tak ten způsob, jak to změnit, je, že si řeknu, že příště se v ní zachovám jinak a fakt to budu následovat a zachovám se jinak protože jsem udělal reálně nějakou změnu, tak v mém životě nastane změna. Ale nemůžu čekat, že budu věci pořád dělat stejně a ono se to bude měnit. <laughs> Takže taková úplně samozřejmá, ale za mě je naprosto klíčová a důležitá myšlenka, že jestli něco chcete změnit, tak pojďte něco změnit. <laughs>